Já vám představím spolku číslo 3, nahrazení 0, poplatek Kristina Stohlava, Konrazida Brno, a nejvíce Adela Tomášková, Horonka, Vojka Kutina Stílová, Miško, na trojice Adela Platoníková, Horonka Brno, na 4 Adela Platoníková, Motorka, na 5 Kristina Miško, Konrazida Brno, na 6 David Letoková, Konrazida Olomouc, na 7 Aneta Krachnerová, to je Prakatice, na dráze 8, a Tomáš